Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na nejnovější seriál z dílny Marvel Studios v podání Secret Invasion. Ten vychází z komiksové události z roku 2008, ale prohranou adaptaci v MCU bylo provedeno hned několik změn. Secret Invasion je velice očekávaným projektem multiverságy, jelikož po seriálech jako Miss Marvel a She-Hulk je rozhodně co napravovat. V seriálu se vrátí Samuel L. Jackson jako Nick Fury, Kobe Smulders jako Maria Hill, Martin Freeman jako Everett Ross, Ben Mendelsohn jako Talos a také Don Cheadle jako War Machine. V seriálu se připojí k řadě nováčků a poprvé od kapitána Ameriky Winter Soldier z roku 2014 se můžeme těšit na poctivé špionážní dobrodružství v rámci MCU. Z pohledu stopáže se jedná o minisérii, kdy nás čeká 6 hodinových epizod. V komiksové Secret Invasion bylo odhaleno, že několik nejmocnějších hrdinů Země jsou ve skutečnosti Skralové a brzy poté došlo k rozsáhlé invazi na Zemi, která vedla k zneškodnění mnoha pozemských bezpečnostních složek. Avengers, Fantastická čtyřka, Thunderbolts a X-meni se sice bránili a nakonec zvítězili, ale svět se už navždy změnil. To je ale komiksová verze a už teď víme, že ta seriálová bude dost odlišná. Takže v tomto videu se na těch 10 největších rozdílů mezi komiksovou a seriálovou Secret Invasion podíváme. Jednou z největších změn, která bude muset v MCU Secret Invasion nastat, je vynechání Illuminátů, přičemž v komiksech byly jedněmi z ústředních postav. Po válce Kree a Skrallů, což bylo zmíněno i v průběhu Captain Marvel z roku 2019, tak v komiksech vznikly Illumináti, které tvořili Iron Man, Doctor Strange, Mr. Fantastic, Professor X, Black Bolt a Namor. Illumináti se v komiksech postavili říši Skrallů a varovali je před jejich plánovanou invazí na Zemi, jenže byli Skralli zajati a studováni, než byli zase propuštěni zpět na Zemi. Zatímco Illumináti byli k vidění v Doctoru Strangeovi in the Multiverse of Madness, tak v hlavní linii MCU se Illumináti ještě nesformovali a pravděpodobně se nesformují ani během Secret Invasion. Nejdůležitějším aspektem Secret Invasion je skutečnost, že Skrallem může být kdokoliv. To se jasně ukázalo i v komiksové verzi, kde nejprve postava jménem Elektra byla zabita během občanské války, ale ukázalo se, že ve skutečnosti byla Skrallem. Skrallové se mimo jiné vydávali za Kapitána Ameriku, Spidermana, Scarlet Witch nebo Wolverina. Královna Skrallů jménem Veranke se také rozhodla vzít na sebe podobu Jessica Drew alias Spider-Woman. Jenže práva na Jessica Drew vlastní společnost Sony, takže je nepravděpodobné, že by se objevila v seriálu Secret Invasion. No a taky se zdá, že Veranke byla v Secret Invasion nahrazena Gravikem, kterého hraje Kingsley Ben Adir. V komiksech začaly události Secret Invasion po kultovním příběhu občanské války. V něm se několik hrdinů stalo uprchlíky před zákonem a Iron Man Tonyho Starka se zase stal ředitelem SHIELDu a vůdcem proregistračních Mighty Avengers. Během dílové linie Secret Invasion pak byl Iron Man prvním hrdinou, který se o invazi Skrallů dozvěděl a byl středem mnoha útoků královny Veranky. Nicméně, po Iron Manově smrti v Avengers Endgame se bude muset ta seriálová Secret Invasion bez něho rozhodně obejít. Velká část událostí Secret Invasion se v komiksech odehrává v Savage Land, což je podivná prehistorická krajina v Antarktidě. Skrallové se v Savage Landu pokouší těžit vibránium, než na ně zaútočí uskupení New Avengers, kteří ale po střetnutí se Skrally neví, komu mohou věřit. V MCU to ale bude odlišné, protože Savage Land zatím nebyl představen, tedy kromě malého easter eggu, který se objevil v Doctoru Strangeovi in the Multiverse of Madness, když se propadal skrz různé reality a jedna z nich obsahovala dinosaury. Zatímco na komiksových stránkách jsou Skrallové vnímáni jako záporáci, tak pro MCU se jejich příběh a původ výrazně změnil, protože Captain Marvel představila Skrally jako mírumilovný a neškodný druh, který do války zatáhli až Kree. Zatímco v komiksové verzi Skrallové hromadně zaútočili na Zemi, vedení svým náboženským proroctvím, tak v seriálové Secret Invasion se objeví spoura jen několika Skrallů žijících na Zemi.
Po neúspěchu Nicka Furyho a Carol Danvers, kteří s králům nenašli nový domov, není těžké pochopit, proč by měli být naštvaní, takže motivace jejich seriálové invaze byla oproti komiksům zásadně změněna. A ještě než půjdeme na druhou půlku videa, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jak se vám zatím seriál Secret Invasion líbí a vyjadřujte se prosím bez spoilerů, případně je řádně označte. Během událostí komiksové Secret Invasion byla na Janet Van Dyne alias Wasp nastražena past, kterou se Skrullové pokusili ještě jednou naposledy porazit pozemské hrdiny. V tomto posledním pokusu o získání planety Země Skrullové tuto past odpálili a způsobili tak mohutný výbuch, který hrdiny světa téměř vyřadil z provozu. Výbuch sice třeba zvládnul Thor, který spojil síly s Mighty Avengers, ale Wasp přišla o život. K tomu v seriálové invazi pravděpodobně nedojde, zejména po přežití Hope Van Dyne na konci Ant-Mana a Wasp Quantumania. Fantastická čtyřka hraje v komiksech o Secret Invasion docela klíčovou roli. A to nejen proto, že Reed Richards je členem Illuminátů, ale také proto, že jejich základna jim umožňuje přístup do dimenze Negative Zone. V příběhu se Skrull, vydávající se za Sue Storm, dostal do Baxter Building a přenesl základnu Fantastické čtyřky právě do Negative Zone, čímž znemožnil ostatním členům týmu, aby jim pomohli. Fantastická čtyřka v MCU bude představena až ve stejnojmenném filmu v roce 2025, takže je velmi nepravděpodobné, že by oni nebo Baxter Building hráli nějakou roli v seriálové Secret Invasion. Vedle Avengers a Fantastické čtyřky hráli v komiksové Secret Invasion velkou roli také Thunderbolts, ale protože se v MCU sformují až později v roce 2024, a to ve stejnojmenném filmu Thunderbolts, tak budou pravděpodobně v Secret Invasion ještě vynecháni. Během této dějové linie vedl uskupení Thunderbolts Norman Osborn, který spojil síly s hrdiny celého světa, aby se postavil hrozbě z králů. A dokonce sám zasadil poslední úder z kralské královně Veranke. Na konci komiksové Secret Invasion byl Osborn pověřen vedením Hemru, tedy náhrady Shieldu, což vedlo k dějové linii Dark Reign. Ale ta se v MCU alespoň prozatím neuskuteční. Událost Secret Invasion byla v komiksech masivní crossover podívanou, v níž většina hrdinů z Marvel Univerza bojovala proti Skrullům a zároveň se snažila přijít na to, komu může vlastně věřit. Místo toho se ta seriálová Secret Invasion v páté fázi MCU zaměří na Nicka Furyho, který se bez pomoci svých supersilných spojenců vydá bránit Zemi před zbouřenými Skrully. Očekává se, že jediným Avengerem, který se v seriálu objeví, bude War Machine v podání Dona Cheadla, takže ta seriálová invaze by měla být mnohem komornější a decentnější než její komiksový jmenovec. Fakt, že Secret Invasion v MCU bude komorní záležitostí, nahrává i tomu, že S.H.I.E.L.D. a Avengers budou vynecháni, přestože jsou pro komiksovou Secret Invasion naprosto stěžejní součástí příběhu. V rámci komiksové invaze bylo uneseno a nahrazeno několik Avengerů, k čemuž v MCU nedošlo a také nedojde. A v centru dění byl i S.H.I.E.L.D., který se v MCU neobjevil od Avengers Age of Ultron. Iron Man se navíc v komiksové Secret Invasion stal ředitelem S.H.I.E.L.D., než ho nahradil Norman Osborn. Ale i tato zápletka bude muset být z MCU Secret Invasion zcela vypuštěna. To už je ale ode mě k tomuto videu vše. Díky všem, co jste se na video dodívali až do konce. A do komentářů mi dejte vědět, jak se vám zatím seriál Secret Invasion líbí. A vyjadřujte se prosím bez spoilerů, případně je řádně označte. Zatím se mějte každopádně krásně a uslyšíme se zase u dalšího videa.